Tak teď jenom takový krátký oznámení. Jestli znáte časopis Historické války, takhle vypadalo poslední číslo z minulého roku, tak možná budete mít zájem na tom si koupit první číslo z roku 2019, který vyjde teďka někdy nějak ze začátku února. A to proto, že tam budu mít článek o lukostřelbě stepních na asijských národů. Těch článků bych tam postupně měl mít několik, asi 3 nebo 4. Nebudou prej vycházet v každém čísle, ale bude to ob číslo nebo ob 2 čísla. A ty historické války vycházejí jednou za 2 měsíce, takže to bude asi tak jednou za 4 měsíce. Tam budu mít ten článek. Nicméně budou tam... Nemělo by v nich být nic takového zásadního, objevného. Budou to věci, které už jsem říkal ve videích, nebo je mám napsaný na webu. Ale přesto by vás to mohlo zajímat, jo. Přinejmenším tenhle ten časopis je pěkný, musím říct, že má docela slušnou úroveň a je dobrý, takže rozhodně nejen moje luky budou to zajímavé, co v tom bude. Takže tak.